Tak já vás zdravím, já jsem Jitka Pravková, za kamerou je netradičně náš trenér Tomáš Durán a my teď společně půjdeme najít místo, kde vám řekneme a ukážeme, proč většinu lidí bolí záda a jak se tomu vyvarovat. Tak jdeme na to! Tak to mě často bolí záda, když třeba dlouhodobě stojím. To mi bolí nejvíce tady, protože asi hodně se vyprsím, vyšpulím zadek, anebo když dlouhodobě sedím za počítačem. To mi bolí i tady navíc. Tak, on je častý problém. To stání, jak jsi ukazovala, díky tomu se často prohlá. To prohnutí se zkracují ty spodní zádový svaly, z toho potom tuhnou a nepříjemně bolej. Dneska skoro každýho. Je to díky tomuhle postoji a to zapříčinuje ten postoj a to, že máš slabý spodní břicho. Že to břicho tam není vůbec aktivní a že drží tu pánev v tom překlopení, jak by mělo. Tak a ten krk, co tě bolí, když dlouho sedíš, to sedíš určitě vykulacená, s rameny vepředu a nahoře, to zkracuje ten trapec, taky potom bolí. Mám je povolené. To hrbení, tak to hrbení zkracuje přední ramena, přední prsní svaly a horní břicho. Tyhle ty svaly zkrácený by se už neměly posilovat, protože už tak jsou zkrácený. Díky nim ty ramena vyjíždějí nahoru, přetěžuje se ten krk. Tak, my tyhle svaly potřebujeme, ty přetížený, ty přední delty, to horní břicho a spodní záda potřebujeme uvolňovat, aby nás pustili do té správné pozice. A potřebujeme posílit spodní břicho a spodní lopatky, tak aby ta pozice už automaticky držela. A ty mi teď ukážeš, jak to uvolnit? My se teďka uvolníme ty spodní záda. To jsou nejčastější problém a to si rovnou ukážem. Tak, chyť si jednu ruku bok, za druhou se vytáhni co nejvejš, pojď se nejvíc na stranu, nalevo. Mě pokrč nohy, tak buď ukloněná. Abys cítila tady ten bok, jak táhne. Cítím. Jo, vytahuj žebra z boku, procít ten bok. Z toho boku pojď pomalinku dopředu, jako obloukem se předkláněj, uvolňuj se dopředu, na střed, tak aby ten tah přecházel do těch spodních zad. Tak tam si úplně uvolní a pojď pomalinku nahoru, obratle po obratli. Uvolníš celou páteř, příjemně. Trochu to zrychlujeme, nevadí. Si to potom doma udělejte pomalinku. U každého protažení v každém cviku vydržte tak půl minuty. Minutu a půl ideálně. Jo, už se říká, je to pravda, že aby se protáhnu uvolnili, třeba ho protahovat minutu a půl. Jo. Tak dlouho vydržte v každém cviku. Takže tady se jdeme trochu rychleji. Tak pojď na druhou stranu. Tady co nejvejš a co nejvíc na bok se ohni. Zase vytáhneš žebra z boku, aby to táhlo tady. Počkáš minutku a půl, půjdeš pomalinku se uvolňovat dopředu obloukem. Zase aby ten tah přecházel pomalinku na ty spodní záda. Pomalinku to tělo jenom pouštíš, uvolňuješ dolů, ono se samo svede na střed, než ucítíš obě ty spodní strany, spodní záda. Uprostřed se uvolni ruce, tam chvilku zůstaň, zase to minutku a půl, nebo minutku, po minutce se natoč na jednu stranu ramenou, nalevo, drž pánev rovně, vytáčej ramena, vnímej pravou stranu spodních zád, jak se uvolňuje. Jo, pokud by to nebylo moc cítit, tak do těch míst dýchej, jo, hluboký nádech do spodních zád, ty záda ještě víc vyplatí, víc uvolní. To hezky vnímej, uvolní, vnímej to protažení a táhnutí. Po chvilce zase na druhou stranu pomalinku, ten tah přijde zase na druhou stranu spodních zad. Jo, tam to bude cítit od pánve až skoro po lopatky. Zase chvilku prodýchávej, chvilku vydrž. Pojď pomalinku na střed. Tak a ze středu půjdeš obratovat po obratli pomalinku nahoru. Jo, hezky se ruluj od spoda až po hlavu a do vytažení. Tak. Někdo doma hodně přetíží ty spodní záda, už mu třeba nedovolej mu tu pánev překlopit.
Jo, tímhle jak za ty spodní záda uvolníš, trošku je víc natáhneš, tu pánev už to pustí, to překlopení. A poslední toho spodní břicha, který si můžeme ukázat příště, už tu pánev drží jako v tom překlopení. Ale ta prevence, ten zvyk toho držení toho trupu. A příště si můžeme ukázat, co můžou dělat lidi třeba i v kanceláři. Určitě, ukážeme si uvolnění v kanceláři, i na židli třeba, protažení kdekoliv se budeme naskytovat. Tak jo, Jakýkoliv tak super. Tak to my děkujeme ti za ukázku. A na co se můžeme těšit příště? Tak, příště si ukážeme kompletní protažení zad a krku, poslíme břicho a naučíme se správně stát a sedět. Tak na to se těším. A kdyby někdo z vás nevěděl, jak správně cvičit, jak držet ten postoj, tak Tomáš i další jiní trenéři jsou na stránkách cvičmeonline.cz, kde vám rádi pomůžou jak přes e-mail, tak při přímém online přenosu, kde se navzájem uvidíte. Tak se těšit zatím. Mějte se. Na viděnou.